Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Milan Zais a Mardoša, neboli Tata Boys. Pánové, Tata Boys, není tady kompletní kapela jako hosti, ale nakonec vám zaspívají Tata Boys taky, ale tak máme tady dva důležitý představitele, že jo? Zakládající člen. Zakládající, že my tady máme někde fotku z doby, kdy jste zakládali Tata Boys, to se mi zdá docela dobrý, protože to vlastně ukazuje, že ta kapela už pár let hraje. No a tohle, to už je rok po založení. Tohle už je rok to po založení. 89. červenec. No, kdybyste tady měli tu fotku z té zkušebny, tak tam ještě jsem hrál na kýble a to byl 87. rok. 87. Někde jsem četl, že vy jste první desku vydali ještě na tom Gimplu nebo kde, ale nikdo ji nevydal, protože vám bylo asi 15, nebo jak to bylo? On nám ji vydal Olda Šíma nakladatelství Blackpoint, nebo vydavatelství Blackpoint, a to byl 91. rok a to jsme byli děti, no. Tak, to jste byli ještě? My jsme byli takový malinko opožděný ve vývoji s Mardošou, v tom fyzickým. Takže my já jsme... měl to samý, to. No, já to měl asi do 22. No. My taky dlouho. Ale to je dobrý. Je to lepší. Takový ty mý kamarádi, co vypadali velmi dospěle v 15, už jsou vesměs po smrti. Máme taky takový. Taky, že jo. Ty vypadali, už byli mužní, 9 let a tak. A ty jsou pryč už, no. Zůstali jenom tyhle mladiství typy. No ale vy teď chystáte online koncert, že jo? Online. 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 To se mi totiž zalíbilo. Je taky, no. Taky jsme vymýšleli, jak to jako pozměnit, že to slovo online už je vlastně trošku jako taková nadávka. Je hnusný takový. Je to takový divný, no, že? No. Tak jsme vymysleli on-life. On-life, no. To není tak vtipný jako online. No, online je výborný, je to... jako když to vznikne jako náhodně. Ale my jsme chtěli tam, aby tam zaznělo to, že to bude live, že to bude živý hraní. Prostě jako vy, že budete hrát živě, jenom se to bude přenášet. Jenom prostě přes ty drátky se to... Pokusíme se tu energii vykřesat takovou, aby prostě se dostala i krz ty kamery. Tak dostane se víc, když budete hrát živě, ale... Jasný. Neprojde to všechno. Jasný. Je to, samozřejmě v tom není žádná budoucnost, jo? To je prostě špatně všechno, ale furt je to lepší než nic, ne? Je, tak no. Je. A jako nejde to tam procpat, ta atmosféra koncertu a koru muziky, to je úplně jiný příběh, že jo? No. U divadla je to někdy dobrý, protože když vás ten herec nudí, tak si můžete jít do kuchyně nebo tak a vrátit se, zatímco v divadle ho odtrpíte celýho, ale taky divadlo stojí na tom, že tam stojí muzika ještě víc, jo. Ale tak je to zase aspoň něco. Jako je to lepší než nic, to určitě. Nejhorší ze všeho je nic. To. Přesně tak, a proto to děláme. A vy máte teď novou desku, že? Máme novou desku, my jsme vám ji taky přinesli. To jste hodný, no to mě těší. Mám ji tady, chcete ji? Ukažte. Oni vám všichni nosí ty dárky, a by mě to přijaký trapný, ale tak když jsem o tom začal mluvit, tak vám ji dáme. A proč vám to je trapný? Že to dělají všichni. No tak se přemožte a dejte to sem. A tak já to dám. Tak teda. Tak děkuju, no. Tata Boys. A počkejte, to se jmenuje... Zatavený. Cože? Je to ještě zatavený. No to já poznám. No. úplně nový. Si myslíte, že jsem jako debilní a nepoznám, že to je zatavený? To já poznám, ale já tady studuju... to je to 1-0, se to jmenuje. Ano. A vy jste to napsali takovým uměleckým způsobem, že to blbě čte teda. To je digitální font, tak LED font od našeho kamaráda, grafika Marka Pistory, ten ho vymyslel, tenhle font. Tenhle font, je to vidět, no. Je vidět, že to je úplně nový font. Je to trošku hůř k přečtení. Budou reklamace asi. Takhle, kdybyste v tom vydal knížku, tak vám nikdo nemůže nadávat. Protože ji nikdy nepřečte. Tak Tata Boys přečtete, ne? Tata Boys přečtu.
No ale tak 1-0, to je výroční, ale 10. ne? Správně. Když bereme jako první tu, kterou vydal tenkrát Olda Šíma na kazetě, tak je tato 10. A 1-0 to souvisí taky jaksi s binární soustavou 1-0-0-1, jo. Se ta digitalizace tam trošku promítla, protože ty postavičky, co tam jsou na té titulce, tak to jsme vlastně my, ale naskenovaný 3D skenerem. Mě k tomu inspirovala písnička, která tam je jako taky na té desce a ona se jmenuje Vlastní brácha. Napsal tady kolegáček ten text a ono je o genetickém inženýrství. A já, když jsem přemýšlel nad tou vizualitou toho alba, jak to uchopit, tak mě vlastně tohle přišlo jako dobrá inspirace. A tohle je hezký. A v té době právě, když jsme tu desku dělali, tak já jsem se seznámil s takovýma dvouma klukama z ČVUT. A oni mě skenovali hlavu kvůli nějakému výtvarnému projektu. Prosím, to mě zajímalo, co to bylo za projekt. To byla, mělo se to Hlava na vodě, nebo dělal to sochař Michal Trpák a mělo to plout, taková loď, měla plout z Českých Budějovic až do Prahy. My jsme totiž s Ivankou oba se účastnili jenom jednoho výtvarného projektu na Umpru, Rakve. Jo. Nevím, jestli jste to viděl, máme to na fotce. Oni jako ten vtip údajně byl, jakou budeme mít rakev. Já, jako Ivanka, a to byl ten jejich umělecký záměr, tak nám udělali rakve pro Jana Krause a Ivanu Chirčili. Jako to tam nebyl žádný další lidi, to bylo přímo pro vás? No. To byl nějaký umělec, no tak, takhle, student. To bylo na Umpru a bylo to nějaký takový téma ročníkový celý. A to oni dělali víc lidí, ale jako dva rakváři jsme tam byli, my s Ivankou. Hned nás chtěli oba najednou. Předtím nás nikdo na výtvarný projekt nikdy nechtěl, teda mě ne. Jste se tam pak podívat na ten výsledek? No mám to někde na fotce, já to tak často si neprohlížím. Já, tak. Jak smát. A to je 1-0-10, ne, tak je. Že to je no v Brně to tutově, ale jinak jako... to je taky 1-0 jako v binární soustavě, nic jiného není než 1-0. Víš o to? No vím, 1-1-0-0-1 a tak. Výborně. Tak ty seš daleko, Bolku. No to jsem teď řekl SOS. To je osmi ne, by to... Ale to je 10, že to je 10. deska, ne? 10. deska? Je to tak, ta 1-0 je tam... No to je taky, no taky. Jo, takhle, no to jo, ty seš až mazanej chvílem. Ne, ty seš ve výborný kondici. Dobře vypadá. Dobře ti, ono to vypadá, že ta epidemie ti svědčí. No. No, ale promiňte, takže... K nám přišli, do Brna přišli první ty vyrozvěsti. Tohle řekne každý Brňák, ale většinou, když se nalije, ty to říkáš střízlivej, člověč. Já říkám vyrozvěsti. Vyrozvěsti. No. Já vím. No, přišli první, ano. No. Pak ještě lepší je Klepl, který se vydává za Arména a říká, my jsme založili křesťanství 1000 let před Kristem. No, ten je ještě dál. No. Ale promiňte, my jsme vám tady odbočili, typicky brněnská vtíravost taková. No, ale tak vy jste schopni si design dělat sami dobře, ne? Tak pokoušíme se o to, no, jako... furt vlastně, ano, no. No, tak právě to je na tom sympatický, protože to kdysi ty alba tak byly, že jo? Že to album mělo takovou, jo. Že bylo něco jako knížka trošku, jo. Hudební a každý byl třeba od stejné kapely jiný, ale a ukazovalo, tak to se nějak vytrácí, teď vám rovnou začnou říkat mix pro tebe, že jo, podle toho vy si poslechnete dvě skladby a on hned dělá mix pro mě podle těch dvou písniček. Ale tak je to jiný a stojí to víc na písničkách, i když alba jsou pořád, nebo... Jo, my jsme alboví, my jsme takový alboví lidi. Alboví lidi. No a tak vy, když uděláte tohle, tak ono pak už, až my budeme začínat tadyhle ty amfiteátry letní, tak vy budete moc hrát koncerty v amfiteátrech taky, ne? Doufáme, že něco bude, no. Až bude slunce a teplo a bude se moc rád venku. Je možný, že nakonec ten show business bude jenom od léta do podzimu, no? Taky jsem na to myslel, že to je vlastně takový... Že to bude sezónní. Že to bude taková sezónní záležitost, že vždycky na zimu všichni zalezou. No.
A v létě se teda jako budeme radovat chvilku, pak nás zase zaťápnou. Budeme vlastně součást ovocní sezóny. Jo. Nebo můj nápad jeden je gerilový způsob divadla, že se vloupeš do Vilky, do té rodiny, svážeš tu rodinu, zahraješ jim třeba Lakomce od Shakespeara, nebo teda od Moliéra, a nebo něco, já nevím, cokoliv, jo, židle od Joneska třeba, zahraješ jim, vezmeš si peníze, které jsi vydělal. Ne víc. A jdeš prostě domů do šatem. Kdyby to nestačilo, zahrajeme i vedle. Jo, tak gerilový divadlo není to taky špatný nápad, no. Tak možná na to promění ten svět show businessu třeba, že to bude opravdu sezónní, lidi budou říkat, už to kvete, už budou koncerty a divadlo, a na podzim jeřabiny a budou říkat, a je po všem. To bude ten podzim ještě smutnější, než je teď? No, on se říká, je řabiny rudnou, zedníci blednou. No, tak se k zedníku přidají herci a zpěváci. A budeme blednout všichni, tak je to, a nakonec budeme šťastný za kus léta. To uvidíte. Tak budeme říkat, červenec mám narvaný, letos si ho chci užít. Žádná dovolená. Žádná, to seš idiot, nebo co teď, když můžeme hrát. Dovolenou máme pak celýho půl roku, ale teďko bude plno snad. No, druhá věc je, jak to bude s lidma, to nikdo neví. Oni se budou bát možná. Bát a peníze. Tahle ta gerilová metoda je trošku řešení. Je. Jo, že bychom tam... Tak, ale já bych spolku třeba... natáhli ty aparáty, teda to by bylo šílený, no. Ono by šlo vzít i kapelu, že byste k tomu ještě hráli pod kres, jako. Takhle, já bych to bolku rozdělil. Ty bys hrál, já bych zatím vybíral ty naše prachy. nebo vybíral si peníze třeba dopředu. No dopředu ti nedá. A ty by se držel Lakomcem v šachu a já bych mezi tím vybíral prachy z míst, kde by se dalo čekat, že je máj. No ale tak počkej, aby jsme to tady nezamluvili. Tohle je docela zajímavý pokus, protože vy budete hrát v Doxu a bude se to zase přinášet v obou straně? Tentokrát ne, protože ono to bylo strašně komplikovaný a taková malá NASA tam byla vzadu a to vlastně jsme se rozhodli, že tentokrát chceme udělat trochu jinak zase. Předtím to byl akustický koncert, teď budeme hrát normálně rock and roll naplno, tak jako kdyby to byl. Ono to tvrdíš, ten důvod je jednoduchý. Jsme vydali desku, měli jsme naplánovaný turné, měli jsme křest v O2 Univerzu domluvený a všechno se muselo zrušit samozřejmě. Ano. To O2 Univerzu jsme přehodili teda na listopad, doufáme, že v listopadu to... No hele, to já vím, jako já vím. Padá listí, nevím. Já vím, asi to neklapne, no. Ale ne, možná, prostě všechno špatně, všechno zrušený, že jo. Takže teď co, deska je venku a fanoušci nám psali hezký takový zprávy a vlastně nás i trochu k tomu vyprovokovali, že chtějí slyšet ty písničky živě. A my jsme si pak uvědomili jednu důležitou věc, že vlastně to strašně udržuje mentálně tu kapelu v chodu. Ano. A že vlastně my díky tomu se teď scházíme, zkoušíme, ty písničky se učíme, baví nás to, protože jsou pro nás nový, vždycky, když je to nový, tak je to zábavný. A já vlastně mám takový jako důvod ráno vstát a nějak se uvést do pohybu. Tohle to nedávno poměrně hanlivým způsobem teda, když byla ta karanténa, nemohli jsme dělat ani tohle. Mě Ivanka řekla, že jestli chci, že každý úterý můžu chvíli kecat v pokoji, že mi pak všichni zatleskají. A... jako z rodiny? Ne? No z rodiny, anebo přitáhne nějaký lidi ze vsi, jako... Ona hlavně dávala najevo, že jako jsem nemocný a že mi jako zatleskají každý úterý večer, abych byl v klidu. Och, jsme měli takový tiší týden potom, ale to je jedno, zatímco ona se uklání takhle i doma už, protože si to navykla v tom divadle, tak ona má ty gesta jaksi přetoponoidní takový, ale mě se posmívala, že chci každý úterý večer potlesk, no. Ale no tak já si myslím, že nakonec na to dojde, a že v tom je i kus pravdy, že je dobrý se připomenout, že lidi vás chtějí vidět. Je to trošku bolavý, ale je to lepší než nic. Je to lepší než nic, no. Tata Boys!